Krátce po 8. hodině se blížíme k průsmyku Brenes. I hned jsme našli sklářskou stezku, což je klesající lesní cesta, která nás asi po 2,5 kilometrech dovede k malému Javorskému jezeru. Směrem severním můžeme občas spatřit protilehlé vrcholy Ostrý, Svaroh a Jezerní horu. Asi po půl hodině jsme u malého Javorského jezera. Je to jezero ledovcového původu, nachází se ve výšce 918 metrů, rozlohu má 8,5 hektaru a největší hloubka 9 metrů. Jsou zde asi 3 plovoucí ostrovy. Pochopitelně, že u jezera nesmí chybět chata s občerstvením, je zde i půjčovna lodek. My odsud vidíme i cíl naší cesty Velký Javor. Nyní se k němu vydáme po zelené značce. Musíme nyní překonat převážnou část dnešního převýšení, a to z výšky 918 metrů do výšky 1300 metrů, kde je další horská chata s občerstvením. Také zde pod Javorem procházíme územím, kde je tetřev chráněný. Nejobtížnější stoupání máme za sebou, jsme ve výšce 1300 metrů a je zde pěkná rekreační chata s občerstvením. Je možné si tu dát pivo i jídlo. Uvnitř chaty mají i pěknou jídelnu. Odtud od chaty jsme si postupně všichni jen tak odskočili ještě na vrchol Klein Arbor 1384 metrů. Je zde opravdu divoká příroda. Torza stromů, kořeny, skaliska, vysoká tráva a v ní jen úzká pěšinka. Jsme na vrcholu, je zde velký dřevěný kříž a vrchol.
vrcholová kniha. Samozřejmě také nádherný výhled. Jsme zpět u chaty. Kolem 11. hodiny jsme se vydali k velkému javoru. Je zde nejprve pohodlná lesní cesta a potkáváme i hodně turistů. Poblíž vrcholu jsme se ocitli na kamenité vozovce, ale asi po kilometru z ní odbočíme na strmou stezku, která nás dovedla na vrchol. Na vrcholu Velkého javoru je několik skalních útvarů. Tyto hroty nesou vlastní jména. Jsou to Grosser Arbor, Bernstein, Richard Wagner špice a Ost špice. Na vlastním vrcholu je velký dřevěný kříž. Dále jsou na vrcholu dvě kulovité budovy, patrně vojenského účelu. Zde je hlavní vrchol javoru 1456 metrů. Kousek pod vrcholem je kaplička svatého Bartoloměje s úmrčími prkny. Poslední neděli v srpnu se zde koná slavná pouť. Na východní straně, těsně pod vrcholem, je horní stanice Lanovky. A pod ní jsou dvě restaurace. Aby turisté nemuseli chodit od Lanovky k restauraci pěšky, je zde vybudován tento monstrózní výtah. Z výhledové plošiny tohoto výtahu je vidět nejenom do restaurace, ale jsou vidět i německá a česká železná ruda.
Po občerstvení a krátkém odpočinku se vydáváme na 4 kilometry dlouhou, trochu krkolomnou cestu dolů k velkému Javorskému jezeru. Kolem 16. hodiny jsme už u jezera. Také toto jezero je ledovcového původu, je menší, má jenom 4,5 hektaru, ale hloubku má 15 metrů. Kolem 16:30 odjíždíme do Bodmajzu podívat se do zdejší sklářské hutě. Ve výstavních prostorech máme možnost zde vidět nepřeberné množství více či méně vkusných výrobků ze skla. Kolem 18. hodiny jsme si všechno stačili prohlédnout a chystáme se na odjezd domů. Na cestě k hranici ještě projíždíme bavorským městečkem Zgízo. Thank you.
Přejíždíme estátní hranici a jsme zpět v naší železné Rudě.